Takže čau, zdravím vás tady u dalšího pokračování Dishonored. Doufám, že to říkám správně. Ještě bych si chtěl dojít pro ty runy. Takže to asi udělám, než půjdem za Samuelem. V minulém díle, je úplně tupej, vidíte. V minulém díle jsem byl zabít toho vševidoucího Campbella, nebo Campeličky asi. Protože to byl šmejt. Ale to se stává. To jsou dva. Tichá smrt, břehymele. Ochu, jdeš do parteček. Tohle je jenom zkouška. Já jsem zapomněl. Měl by se změnit? Frát. Ups, už o mě asi věděj. To bude zajímavější. Najděte ho, no super. Já tu vůbec nejsem. Psinec. Bych věděl. Kde je psinec? Takže já se tě budu ukazovat. Tady je myslím runa taky. Ne, tak kostěnej amulet. No, uvidíme. Dneska to bude taky asi hodinu. Máme 18.15, nevím, jestli ten čas tam uvidíte. A rám jede úplně perfektně. Děti mi zase do toho přizvukujou, takže jako... Yes a yes. Ale matka není doma, takže v pohodě. Palin Arenskart, čtvrť... 8 metrů. No. Takže tady by měl jít sejít do psince. Že jo? Jo. Když se mi to nepodaří, tak se na to vyprdnu. Doufám jenom. Vrajte se za samíkem. Toho se myslím sejmul. Gentlemanská návštěva. Českých spojenců Lorda Regenta. Tomu se budu věnovat někdy jindy. Takže jdem do psince. Zase si pletu klávesnice. Tlačítka. Tak. Jo, paráda. Já mám plno. Neuneseš víc munice? Jak to, že ne? Tady nic není? Proč sem lezu? Asi jenom kvůli těm penězům. Takže pokud chcete, já si to taky čtu několikrát. Tak si to zase zapauzněte. Ale co pak? Tohle další. Za zdi. Tamhle je taky jeden, že jo? A čuklíci. Pojď. A co na mě krkáš? Takže... Přesto nikdy není vidět. Já bych si doplnit, mám. Cipni. Já pardon. Říkejte mi, že tu nic není. No tak nic, no. Psi? Kniha? Škoda, že to není jak v Dead Space. Trojice. Kdy já se tam dostanu? No, tohle si nechám na později. Tak tam les. Kudy jste, nudy?
No, možná, že to bude trošku méně. Zase se musím zvyknout, protože v každé hře se to jinak ovládá. Jinak se to chová. Tam mám dát tu kozapáku. Jo, paráda. Takže další úryvek. Sedmero konstrukcí. Bludný pohled, tohle už jsem si čet někde jinde. Všechny je to takové zachování, jednotné firmy, něco to je organizace. Ne, jo. Takže si to zase zapázněte. Myslíte? A ten nezmizne, ne, nevadí. Ale peníze. Tak jo, jdeme na hlavní úkol. Na tohle prdím, když tak se sem nějak vrátím. Vole, teď se mi tady povedlo, kde jsem? Já jsem dement, ty seš dement, kámo. A mrtvej. Nebo já jsem mrtvej. Vůbec mi to dneska nejde, už to začínám failit. Kde pak je ten čokl, kde ses tu vzal? Ale tenhle nezmizne, protože jsem ho nezabil, že jo? No nic, nebudem si tady hrát. Já to určitě vzal blbě, že jo. Takže... Ups. Hrdím na vás. Čau. Zvědavej na vaše komentáře, až to bude nahrané. A já si to přečtu. Takže Palierecká čtvrť. Přejezdník. Co myslíte, mám je krouhnout? Jsou rychle. Ups. Já tu nejsem. Vyplněné many lisohrávky. Kde pak jsi? A ten vyšel taky určitě. Ale chvilku si počkáme. Nahoru po schodech, já se bojím, co vy na to? Já si na to nemůžu zvyknout. Kde je ten poslední? Tadle. Čau. To se mi líbí, jak mizej. Jo, co jsem to chtěl? Kostěné amulety. Ale to jsem vyšel někudy jinudy. Oj, to tady nemůžu nechat. To se musím vrátit. To není dobrý. Pořád se to drží kolem 50. Což nebejvá dosti často. Takže jsem šel tudy taky. A jestli vidíte, tak takhle nějak čmouhatý zdi nebo něco, tak já za to nemůžu, to je prostě, jak to nahrává v tom. A za další, je to asi tím počubeným Windowsem. Kdy já jsem to šel? Kdyby touto stranou? Co? Nemožné to je, že? Palírecká... Převozník tady, na dvůr. Blízkým spojencům Lorda, Regenta a nejvyššího vševidoucího Campbella. Takže bych... Zastupmektal. Tamhle je runa, 50 metrů.
Kostěnej amulet, ten je tam. Jeden si nejřív pro mě asi. Psí mě štvou. Nemůžu tak prozradit. Vás tu je už. Že by to mělo být? Tady pode mnou. Ne? Aha, takže v tomhle baráku někde. Hezký potichoučku, polehoučku. Aby mě neslyšeli, protože... Co, jak to dopadá? Jo, ale tady já se tam dostanu. What the hell? Co? Jo, tudy. No, ty do toho praštím a spadnu. Pak seš. Tady musím být skrčený přec. Takže volání sfér, to je jako volání mého žaludku, nebo takhle volání mých střev. Je něco podobného. A nebo víte, co udělám? Má křídla, always. Zkusíme to, ne? A ty seš línej? Jsem. Kam doletíš? Letí! Je to pták, ne, je to letadlo. Ne, je to šutr. Takže kde máme další? 109 metrů. Aha, tady to je. Takže máme nový kostěný kostitřas. A náš detektor kovu. Detektor kostěných věcí. Nedáte si někdo? Mají tady božele. No, jej. Nespad. No, a tady jsem ještě něco nechal. Knihu. Cizinec. Cizinec. Úryvek z zápisku známého kacíře, který mi byli zabaveni před zpravou. Pro většinu lidí je cizinec jen báchorkou pro děti. Takže... Pardon, udělal bych to pomalejc, aby vám to... No tak, asi takhle, nejpomalejš. Kolik máme? Točím asi kolik, zřejmě 10 minut. Doufám. Ale už. Takže další runa. None of this would have gotten so bad if that damn fool Corvo hadn't killed the Empress. Už si zase bavěj o mě. To není fér. Jsi tu sám. Jsi kurně, jak já to dělám. No nic. Doufám, že mě to tam pozor, někdo tu je. Oni o mě věděj. No, it's just a little cough. I'm fine. But I feel completely fine. Fine. Look at you. You have the plague. You are trying to conceal it from us. Your brothers in the order. Was that your intent? To spread the malady to us? No, friend. I tell you, I am well. As fit as ever. Výjimečně nebudu trošku. Hoši, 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 nechte mě bejt. Já tu vůbec, ale vůbec nejsem. Nemám manu. Máte smůlu. Já tu prostě nejsem. Hele. Ups. Tak to bude zajímavé, protože já vážně fakt nemám nic. A tady pode mnou je tohleto. Fajn, paráda.
Jako teď už s tím nic nenadělám, jsem prozrazen, chtěl jsem být něco jako cheap show. We cannot doubt the effectiveness of Holger's device or the mathematical beauty of Holger's itself. We've seen it in action against the forbidden practices too many times to deny it. But the question no one wishes to ask is the incantation itself. Black magic. The boxes are priceless. But what's inside? What's inside? Nic. Vidět? Je, hele, koukejte. To je nějaké skladiště. Někdo byl bohatý. On asi... No, on mě viděl. To já nepotřebuju. Stejně se sem nedostane. Takže... Metafyzické mysterium. Z další zakázané práce. A přirozených rituálů. Ovládnu, že mám si... Aha, tak asi zhruba vím. Tady máme šipky. Nevezmem. Ohledně duší. Původně jsme mysleli, že jsme udělali skvělý objev, když jsme našli několik těch kuší používaných. Já čtu duš, já jsem čet duší a oni jsou to kuše. No, dobré. Vrhy při dotírání na naše strašce nemodely, které se našly, však vykazují jisté nedostatky. Zemělí a střílejí přesně většinou to nesou. Aha. Dobré. No nevadí. Stejně jsou k ničemu. Where are you? Převozníku Samuelovi. OK. Tudy se tam nedostanu. OK, hele, klíč. Klíčová dírka. Všichni po mně pasou. Kde pak se nesou? Look out, you got someone skulking around. Pozor, někde se tu potuluje. Nějaký bezdomovec. Vůbec nevadí. Žiletková mina. To bych mohl vyzkoušet, že? Takže, jak to máme? Jednou takhle. Které okno to bylo, kurňo? Jsem sem. Vyskočil. Co? Tu máme. Nebo je nepotřebuju. Přítelky měře. Let's just see what happens if I get another crack at this guy. Ne. If he comes back, I'll earn another promotion. Já se za chvíli o to vrátím. Takže jsem zpátky, je tady trošku tišejc, ale lepší to nejspíš nebude. Přítelkyně šla na návštěvu. Zoufalci tady, ty strážci, se uklidili. No a teď se zkusím fakt nepozorovaně. Look out, we got someone skulking around. Oh. Jak se tam dostat? For the restless hand shall be raised against the common. Říkám, že budu profesionální zaběhák, jo. Jo. No, nevím, nevím. Let's just see what happens. Jaj, tam je ještě kostěný amulet. Tak si dojdem pro kostěný amulet a pak teprve k tomu Samuelovi, no. Vidíte, jak jsem nervózní a nerozvážný. Hello. Kde pak je? 68 metrů. None of this would have gotten so bad if that damn fool Corvo hadn't killed the Empress. Aj, že jo. Že by měl být někde tady. To nepoštvu. Si možná říkáte, proč nešetřím s tou manou. Já taky sám nevím. Když jsem si tu otázku položil. S
70? Ne. To je tady dole. Takže asi tu vidle. Wow, co to bylo? Jej, toho jsem si nevšiml. Žiletková mina, ne? Ne. No. Oho, tady jsou krysy. To mi nikdo neřekl. Ještě nemám ovládnutí, aby mě nic neudělal jako... Au. To bylo těsný. Další nářadí. Je to třeba ještě jednu zásilku nářadí, jinak ty... Promce, jakož to zamujete, ničíte, proklete. Proštěte, no. Nechte taky se... Dobré. Je. Taky byste si dali, ale já sejra nemám. Dneska bude krysí guláš. Co, dokážete se požírat navzájem? Ne. No nic, nebudu tady šaškovat takhle. Čím je to dobrý? Nevím. Možná, že jsem si měl nabrousit ten svůj mečík. To všechno? Co? Ale tamhle jsou prachy. Tak a hurá zpátky. Mě mají rádi, vidíte to lidičky. Co se tu špatnilo? Není tady ještě? Jedna myška k druhý myšce. Tak to ne. Tyhle, kdy já se naučím líst? Řeknete mi to. No a teď konečně můžu jít za Samuelem. Za převozníkem, bratrancem, kdysi dávným, předávným, jak bych to řekl, Charonovým pra předkem. Že máme tu znakovou řeč. Že jsem nemusel mluvit na syna. Pozor, někde tu je. Vyhrajem sportku, když ho zachytím. Ale já bych je... Tak jsou tady... Ještě jich tady moc. Na to ještě nemám, to se bojím. Aha, došla mi mana. Dobrý. Můžem třeba takhle jednoduše schovat do popelnice. No. Tak bychom se mohli taky vykoupat, že? Mhm. Co tu máme, co tu nemáme? No jo, se nedivím. Já nemám ještě ani to. Mi taky nadáváš? Jseš to ty? No jasně, kdo by to byl? No, jedeme. No tak. Ani křídla nemají a jak krásně slízají. Teda skoro. Když lezete, nemůžete použít blink. Škoda, ale jinak hey, je to... Corvo. It's Samuel. Huh? I'm here. Já bych si tě nevšiml.
Jak je to dobře vyřešený. Hop. From the way I hear it, Campbell lived a pretty posh life. Maybe it's not my place to say, but men of the faith shouldn't live like barons. Are you ready to go? No jasně, že jsem vyhulený, připravený. Okay, let's go. To víš, byl jsem v bordelu. No, tak tady máme zabití civilisté jednoho. Jo, to bude asi tam ten. Žádné zabití se sbírané runy, to je 6 ze 7. Nalezené kostěné amulety 4 z 5, nalezené do nebry. No, zhruba ani ne polovinu mincí. Takže hospoda hospic, nebo hotpic. Horký, teplý, šalený. To jsme? Admiral Havelock and Lord Pendleton. Není to BioShock, co? I expect they'll want to congratulate you. BioShock a la stopka? Když už přijíždíme sem, tamhle máme tu služebnu, tu děvku z Tuzexu. Ups, co to bylo? My uncle's been killed, hasn't he? I know he never came back from the meeting with High Overseer Campbell. I don't know why I expected anything else. No, vidíš to. Počkej, počkej, kam jdeš? Hele, takhle ti to neprojde, pardon, máš ty vole jak valach. Pojď sem. My uncle was better to me than my father. He set a wonderful example jo, for his dobrý, family. Jo, dobrý, tak si běž. Teda nevím, jestli je to správně, ale našel jsem tady mince. Tady v té lodi je několik mincí, tady dole ve vodě, ale tam vlezete tady tudy zepředu. Jen tak jsem trošku šmejděl, protože jsem chtěl zase najít nějakou truglu, ale nakonec jsem nenašel. Takže... Řekl bych, že tady ještě nějaké ty mince budou. Malé blink. Up. Se ještě porozhlednu, než pojedu, kam že to mám mít. Setkej se s loajalisty, tyhle, už jsem to vybrousil. No jenom můžeš s tím přestat? Děkuju. Je možné, že tady třeba v té vodě něco bet? Ty vole, a já jdu pryč. Jsou ti rybenatky! No nic, jdeme na místo určení. Nějaká runa? Ne? Nevadí. Šuhaj. To nějaké nové věci. Čau, kámo! Uděláš mi Robertka pro moji přítelkyni, co? Aby nemusel být na baterky, stačil by jenom jako kdyby... No jenom prostě na olej, no. Že fungovaly k mé spokojenosti. Jsi hodnej. Jej máme magič. Takže zamítnutí pírové žádosti. Chudáček pír. Takový. Kupě. A kde to zamítnul? Everlock? My mind works faster. Druhé řešení. Když toto... Takže zase si to zapauzněte. The serum is not The serum is not
Nevadí, že Pierre ti tady čoruju. Všechno a nic. To jsme si četli. Počkej, já tam budu první. Běž, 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 běž. Okay, šup. Not since the days at the academy have I seen such. Mita? Cezanit. Vivisekce. Vivisekce. Jo, takže tohle mám něco jako nápovědu, že tady někde bude potopená loď, jestli jsem to pochopil správně. Ani nevím, lidičky, jestli jsem si tohle čet. Dobré. No, můžeme to vzít nejspíš tudy, že? Wow. Čau, kamarádi. Naučíš mě střívat? You did it. Somehow you took down the high overseer Campbell against the odds. I knew you were our man. With Campbell gone, we've hurt the Lord Regent immeasurably. And with Martin back, we'll have the finest strategist alive. The Lord Regent must be shitting himself in Dunwall Tower. Yes, and Campbell's journal, let's not forget. Our hope is that in these encoded pages, the location and condition of Emily Caldwin can be discovered. Our entire movement will mean nothing if we can't place the rightful heir. Ne, jak tam přihlíží, tam nahoře vidíte tu klizečku. We must act fast. No blbne, když budu hluchý. The Regent is holding Emily somewhere, waiting to reveal her. Já bych řekl, že to je špionka a tam mu donáší těm. If he doesn't bring the young lady forth, there will be infighting among the nobles as to who should succeed the Empress. Yes, time is against us. But now you should take a well-earned rest, Corvo. We will decipher the contents of the High Overseer's journal and share them with you later. Yeah. Ještě ne? Ještě potřebuji něco. Promluv se s Hemrokem a tohle bychom měli. Okay. Odejdi whiskey everywhere in this place, but good wine is hard to come by. Oh, můžu si dát? Hej, koukej. Tohle už jsem někde. Welcome back, Master Corvo. Dobrý. I could use a stick. To jsem viděl jednoho toho, ale ten zabil tamhle, tyhle, jak on se jmenuje. No co, kam jdeš? Počkej, než mi utečeš. Admirál Hevrlo. Takže je tu někde něco? Nějaké peníze třeba? Já vím, že je to slabší odvar. Ale časem to bude tak pro mě těžký. No nebudem to protahovat. Kolik máme? 18.54. Jako večer. Do you mean to tell me you don't know how to curse me properly? Please, sir. I was never in service with a noble. That's not an excuse. You need to learn proper decorum. The Hound Pits has seen a few lords and ladies in its day. If they were here, I expect they didn't want to be recognized, sir. Never mind that. Lord Pendleton ought to be shown the respect he deserves. He doesn't require it, but he notices. Yes, sir. Sorry. But even so, have you forgotten we may soon be guarding a future empress? You will be in the presence of the most important person in the entire known world, and you don't know how to curtsy. But she's just a child. Obě stará nedá, tak jí hejtuješ, co? No one knows where she is. Máme nového, hele, well, our masters are just the people to find her, I'll have you know. Please learn your manners before na stranu, ne? To můžu sebrat. Kurňa. Sometimes I wonder if the plague is just going to go on and on and on and kill everyone ever and it's the end of the world. Nemůžeš myslet na něco lepšího? No. Wow. To se nedá ukrást. Penízky si budu šetřit. Have you lost your senses? Ne, vůbec ne. Já přišel o svůj kondom. Nevíš o něm něco? No tak víš o něm. The city watch breaks in. I know what I'll do. I know how not to be noticed. No určitě.
Jdeme teda do svého pokoje, ať to nezdržu. No tak jo, já se tam nějak nemůžu trefit. Jo, Vice. Děti koukají na Máju, včelka Mája, Mája, Jaja. Jaja a Pája. Pořád mi tady kafraj na to. Co myslíte, budou tady nějaký peníze? Budou tady nějaký peníze? Nejsou tu žádný peníze. Ale co pak to tady je? Léčivé byliny. 20 zlotých. Ještě juknu, než půjdu. Spát? Ty jsi mě vylekal, už jsem tě chtěl za to zapíchnout. Tomu moc na mě nekoukej, počkej. Můžeš se mluvit? Sometimes I think this conspiracy feels like you started with a joke, don't you? An admiral, an aristocrat, and an overseer walk into a bar. I wonder what the punchline will be. No to by mě taky zajímala poenta. Počkej, přikážeš mu to. A neles mi do pokoje. Je ti to jasný. Slyšeli jste to? Nebo se mi to zdálo, že tady křičelo dítě. Tak jo, jdeme chrnět. Truchlících. Zase, že by jsem byl jinde? Ne. Ježíš, on už je zase venku. It is every citizen's duty to report treasonous speech and actions. The state depends on you. Oh, to bolelo. Hello, Corvo. Zdravím tě taky, ale nejsem Corvo. I hate to start your day with strange matter. The servants heard something last night, moving through the storm drains beneath the building. Most likely a weeper. The poor bastard. There's no hope for them once the plague gets that far along. Nothing more than a shuffling corpse full of sickness and insects, if you're asking me. I'd appreciate you investigating, just to be sure it's not a nosy guardsman that's getting too close. Here's a key to the hatches. I send a servant down there, but they die of fear on the spot, I'm afraid. Maybe Piero can concoct some sort of sleep poison for your crossbow if you want to go that way. Na co mi je kuše? No zatím teda. No dobře, tak jdem se podívat za Pierrem, jaký má hračky nový. Hop. I know the golden cat. Not as a patron, mind you. I designed some specialized devices for them. Nějaký vibrátor. Speciální nebo co? Anyone is curious? Don't. I brought you tea. Neskoušejte to. Teď to říkám, jich chce zbalit a protáhnout ji. I'm sorry, I only thought... No, omlouvám se. Děkuji za čaj. I have to get back to the admiral. Není tady něco, co bych po vás mohl hodit, abyste přestali kafrat. Hele, Pierre. Corvo, my friend. Do you need ammunition or weaponry? Would you like me to craft something for you? Můžeš mi vyrobit něco? Ano, tak se na to podívám. Takže... Spávací šipky, mana... Anna... Anna Blink... Počkej, nějaké vylepšení, kolik mě zbylo. Kuš, už... Spávací šipka, hele... Křížová... Zaštíka... Mečenik je vylepšený při střetu a zatlačování protivníka. Tohle se mi hodí určitě. Tohle je optika v masce. Kapacita nábojů. To se může hodit taky. Odemíka kapacitu nábojů o 2. Celkem 20. To určitě. Kapacita žiletkových min. Optika. Kapacita šipek. No takže masku. Tak jo, jdem na to. Ale mám nemilou zprávu. Lidičky moji. Moji diváci. Asi budu muset končit. Teda ještě ne, máme asi zhruba 10 minut, pokud počítám správně. Jo.
Hop. Vy se budete na mě dívat, jak já lezu do stoky. Co? Heverloklu? Nebo poklopu? To je mechanizace. Ty jo. Takže... Tamhle jsou dvě runy. 1,70 a 1,86 metrů, to je paráda. A tady zase budou ty rybenatky nebo něco, ne? Já bych řekl, že tu bude někde něco skrytého. Kolečko. No. Kdy se můžeme dostat ven? Ani lidi nevím. Je jako... Jo. No. Vůbec nevadí. Hop. No tak hop. Nebudu to prozkoumávat, když tak, abyste to nevěděli, že mě tady sežrali ryby. Jsi zač? Dobrej. Tohle je kostěný amulet. Ten nakažený jeden utekl. Bojí mít mor na meči. Stará zpráva. Je mi líto, ale příští týden na schůzku se příští schůzku, no a prostě, že se nedostaví a tak dál. Není žádnou další. Tak co se stalo, to je přirozené. I když si vzpomenu, dělá se mi špatně. No. Takže na co bych? Odlebral srdca. Cože? To si děláte srandu? Tady ve vodě. What the fuck? Já tu nechci. Ty ryby. Já se jich normálně obávám, mám z toho fobii. No, takže tu už nic není. No a... Ukončím to. Říkal jsem, že to bude hodinu. Možná, že je to trošku míň. Takže se na mě nezlobte, ale na další part Vitalita se můžete těšit. Vylepšení zuřivost na druhé úrovni. Všichni nepřátelé se v okamžitě se rozpadnou na prach. Ouva. Já chci krysy. Počkej. Ovládnutí. Vlastní 4 runy. Tak co se to... Cena 3, temnej zrak, mžik. Když ten mžik je potřeba, no. Vitalita. Zrychlení se, regenerace zdraví. No zatím si teda jukneme tohleto. Kostěné amulety, co pak tady máme dobrého? Velmi vzácný... Elixir plní manu na maximum. Paráda! Tropení zranění ti přidá trochu adrenalinu. Paráda! Aha, já nemůžu mít. Já můžu mít zatím jenom 3. Inventář. No. Takže jo, lidi. Budem odsud pokračovat. Máme jít tamhle za admirálem. Ještě v příštím... To tady nějak prošourám. A těšilo mě, že jste se dívali až do konce, kteří lidi vydrželi. A diváci, a diváci, a diváci, diváku. Takže jezdec 12, a.k.a. Maser.cz se s váma loučí. Tak bájo, čajo.